Nacházím se na letním táboře, dělám vedoucího v kuchyni a jdu tady si udělat vdolečky pro 65 hladových krků. Budeme potřebovat 10 kg hladké mouky, 10 kousků čerstvého droždí, 20 vajíček, 5 litrů plnotučného mléka, 4 vajíčka a tak půl kila cukru krupice. A aby se mi to dobře dělalo, budu to dělat z poloviční dávky, takže 5 kg mouky a všechno ostatní vydělím na půl. Droždí si rozmíchám s cukrem a vytvořím jemnou kašičku. A bacha, tady mě někdo atakuje. Ohřeju si mléko a rozpustím v něm máslo. A teď už jenom všechno smíchat. Mouka, vejce, cukr, mléko, dáme droždí a mícháme. Hněteme, dokud nebudeme mít krásné, hladké, jemné těstíčko. Dáme na hodinku kynout. Hrnečku dost! Díky, skvělá podpora. Těsto vyválíme na půl centimetru a vykrajujeme kolečka. Necháme ještě chvíli nakynout a děláme důlky. Dáváme smažit a smažíme do zlatova. Teď už jenom hezky naplejtovat. Tučný tvaroh s cukrem a marmeláda dle oblíbenosti. A jak udělat slanou variantu na konci videa. Vynikající bavorské vdolečky z naší letní táborové kuchyně za použití těchto Tesco produktů. Skvělá marmeláda, úžasný tvaroh a ideální tadyhle slaná kombinace. Tak to je ale ze všech nejlepší, ale to je tajný recept. Možná ukážu. Dobrou chuť. Mňam. Slaná varianta je úplně jednoduchá, jenom smícháme kečup s česnekem a cibulí. Dobrou chuť!